Čau, vítejte u hororové hry Pacify a zkusíme jít single player a pak zkusíme ten mulťák. Teď konečně podíváme chvilku, až to zablejskne. Dobrý, splněno. Ještě jsem se chtěl pomnout, To tam je všechno. Resolution, jasně, full screen, to talk, language. Je tam 50 jazyků a čeština tam není, ale tak nevadí, no to asi není potřeba. Jdeme na to. Okay, this is the place. Find the way in. Check the entire house. Najdi cestu, víš, jak vstoupit do toho domu. Nosit peřma. Ale ten moc jednoduchý, to podle mého bude moc tý nudy. A jaký, jo? Má jaká panenka na ta. Jak. Haha! Easy way. Že dohli? Myslím, že tady je taktika nezastavovat. Mám basement key. Chceš to dřevo nějaký? Na co je to dřevo? Nevím, na co to využiju, ale asi dobrý. Tím výtahem bych tam mohl taky vyjet. Jen to není moc scary. Jen co taky bylo. No, aspoň nekonečná baterka. Hezky. Bullshit! To tam je honí nebo co? Co mám jako udělat proti tu novobranu? Ne, jak mám použít to dřevo? Kroky. Chci z toho sklepa vylézt už! To asi tak nepůjde. Sakra. No tu panenku jsem byl ochrání, jako nemám basement key. Ach jo. Tak co? Dáme si závod. Tak kde jsem, ne? Tak pojď. Run!
Já jsem to asi udělal dobře, ne? Tady všechno otvírá. Dobrý. To nebudem asi zkoumat ani, proč ten křík se odehrál. Co to bylo do háje? Já jsem se tady bugnul teďkon. A nevím jak bugnout hru. Jak se odsud dostanu? Ups. Oh my god. Já se tam moc nedostanu, tak tím to jsme skončili asi, protože jako... Co to je? Drop, jasně, no. Jump, strl. Tak já nevím, tak jako... Když šlo skočit tam, tak jde skočit na splátek, ne? To není fair. Tak možná mě zabije někdo, já nevím. No, tak to je fakt super. To někdo vzívá přát dveře. Už jsem tam skoro byl. Dobrý, nice. Nejsem takový kopito. Potom... Tam otvírá přát ty dveře, to nevím, ale... Jako hrozně baví. Panenka. Panenka je friendly, ne snad. To by mi nic neudělala. Děláme to podle mě na jeden život a... Já nevím, co jsem to za ten klíč, já už jsem to zapomněl. 9 panenek, jo. Jako... Oni mi tady zabírají dveře a já si nemůžu dostat ven, to je fakt chytím. Aaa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 
Nechme jí malý. A počkám, až otevřu tady ty dveře. Možná by to šlo. Když se otevřu tady ty napravo. To je naše šance.
Kurva, co tam go... Go. Dolu nechci jít. Dolu nechci jít, tam je to jako... Tam to není moc friendly. A tady je další ještě patr nahoru. Na půdu. Super. Klec v ptákovi. Když kdyby aspoň neozvírali ty dveře. Kam díkáte? Co to je, dvaj? Hej, to tady zapomněli. Nebo díkej. Asi to je na moje vnímání asi moc komplikovaná hra, tohleto. Tak tady obcházím... Dokole, já vím, ale já jsem se vyděsil těma... Těma dětma... Basement key. Jo, dobrý. Máme basement key, konečně. Takže když se dostaneme z baráku, jsme úplně jako na nejvyšším místě, tak máme možná vyhráno. A díky kam... Kam se mám schovat? Ještě jsem měl panenku. Panenka mě vždycky zachrání. Panenka mě vždycky zachrání, já jsem to přišel. Problém je, že panenek není... ...to je taková hromada. Špatnou panenku jsem spálil. A do pytle. Musím najít další dřevo. A novou panenku musím najít. Problém je, že si najdu další panenku novou. Tak se váj. To fest teda. Tak umřu. Fakt umřu. Protože takhle to vždycky dám do ruky, že jo, tu panenku, ale jako jestli ne... Zkusíme tady tu. Zkusíme spálit tady tu. Kde jsou ty kamna? Kde jsou ty kamna, tyjo? Ne! 8 označených panenek ještě musím sejmout. Po celém baráku. Víte, co je vtipný? Co je vtipný hlavně? Že jako logicky byste asi pobrali všechny panenky najednou, že jo? Ale tady ne. Tady musíte vzít jenom vždycky jednu. V
vrátit se, jít dát jí spálit. Pak další, dát jí spálit. Takže to je úplně fakt docela hard a já tady chodím dokola pořád. Nevím proč, ale asi nic efektivnější mi nenapadlo. Tak on jdu snad dobře. Dobrý. Já mám koupel nový klíče. Jo, tady mám další panenku, kterou musím spálit. Tady je do sklepa. Jenom běhají dvě ty ženský teda, no, šílený. Dřevo samozřejmě, pod dřevo mám. Dobry. Dobry, už jenom 7. Nabrem si dřevo. Dřevo potřebu. Dřevo máme, dobrý. Nemáme žádnou panenku, ještě 7. Sedm těch panenek. No jak už mi to tady odpírá, ty malý děti. Shit! Shit, shit. Ah, shit! Ah. Tak jo, Alex, jsem se. Tak jo, zkusíme ještě ten mulťák. Jestli někdo hraje. A tam jsou jedině full, tyjo. Tak jako když to hrajou dva lidi, tak to je pak těžký, jak se hrajou ještě spolu. No PvPčko tam jde, hm. Aha. Tak bohužel. Tak ty jako asi budu hrát spolu, ne? Asi logicky, no. No nic. Já si myslím, že na to, abyste si to vlastně jakoby představili, o čem tahle hra je. Je to zase o sbírání předmětů, jako je mnoho a mnoho dalších zrešitelných her. Není to rozhodně špatný, má to atmosféru a myslím si, že se dá docela rychle pochopit to, o co tam jde, co máte udělat. Tak to bude opravdu z toho videa všechno, díky vám za sklednutí a zatím čau.